Když jsme v roce 2005 zakládali Bohemia Energy, měli jsme dva malé syny. Potom přišel další přírůstek a firma Bohemia Energy, která tenkrát byla malou firmičkou, jejíž počet zaměstnanců byste spočítali na prstech jedné ruky, je po skoro 10 letech s více než 600 zaměstnanci největším alternativním dodavatelem energií v České republice. Naše děti milují pražskou zoologickou zahradu. Proto i my jako firma jsme se rozhodli, že adoptujeme Levharta Manžuského. A ten tedy mimochodem právě někde za touto skleněnou stěnou spí. Proč to celé vyprávím? Vyprávím to proto, protože vím, jak je pro spoustu rodičů obtížné každodenně se starat o nemocné děti a skloubit to i s pracovními povinnostmi. Proto jsme šťastní a jsme na to velmi hrdí, že můžeme spolupracovat s obecně prospěšnou společností Život dětem. Oni pomáhají a pomáhají tam, kde je to skutečně potřeba. Pomáhají nemocným dětem a pomáhají jejich rodinám.